Takže, hello everybody, já vás tady vítám u dalšího videa ze Assassin's Creed 1, ano. Já myslím, že to tam říkám nějak tak vždycky tu jedničku, nevím, teďkon se tím nejsem úplně jistý. Ono to totiž jako i v názvu té hry není, ale jakoby ano, je to úplně první díl. Tak, já vůbec teda nevím, jaký jsou vaše reakce, to jak říkám, tohle ta série je úplně předtočená, nahrál jsem ji ještě předtím, než jsem odjel na dovolenou a teďkon už bych měl být zpátky zase z dovolený, takže... je to takový divný a my se ale vydáme rovnou dneska na templáře, protože jsme s templářema na nože a musíme je tady všechny vybít a templář by měl být tady, protože jsem si tady hlavně změnil trošku uspořádání na natáčení, takže druhý počítač mám jakoby, co tohle bylo, já jsem se tam odrazil od vzduchu, ale nechyt jsem se ničeho, jasně. Tak, určitě jsem se nezbláznil, když jako, já si myslím, že každý je tak trochu blázen, já jsem samozřejmě jako dost velký blázen, ale nezbláznil jsem se zrovna jako v tenhle okamžik, tak. Co si ten takže vůbec nevím, jakoby, co na tuhle sérii říkáte. Ale tak to teďko nevadí, my se vydáme na to, co jsem sliboval minulém, od minula jakoby nenatáčím to hned po tom, co jsem dokončil minulý díl, takže to jste asi ale poznali. Protože nejsem tolik unavený, mám tady pití, ano, a tentokrát jsem na ní nezapomněl, což je super, protože já když zapomenu na pití, tak potom jsem z každý let's play hrozně unavený a teď vůbec nevím kam běžím, jo, já běžím dáme za tou značkou, že jo. Jo, vlajky ty až potom, protože kdybych je sbíral teď, tak zase pak nebudu vědět, kde už jsem jí sebral, že? Tak, každopádně jsem úplně zapomněl, jak se to ovládá, takže si na to zase budu muset přijít jako předtím, protože tak. Super. Tak, počkej. Já doufám, ano, takhle se bráním. Ano, výborně. Takže první templář eliminován. Druhý templář je někde. Ono někde je samozřejmě, ale otázka je kde, že ano. A to já teď vůbec nevidím na té mapě. Tady je někde, jo tohle, aha, já to tam nevidím jasně kvůli tomu, že prostě jsem kulíšek a už jsem tady splnil tenhle ten úkol, tak. Dobře, takže by to mělo být tamhle. Jinak, jak se říká, jak se tady změnil trošku uspořádání na stole, takže teď se nemusím otáčet úplně dozadu, abych se podíval na druhý notebook, což znamená, že jakoby tu mapu těch vlajek vidím trošku jinak. Ježišmarja, tohle jsem nechtěl. Tak uděláme to takovým tím trikem Assassin's Creedu. Tak, tohle jsem vždycky hrozně rád dělal, jakoby v Brotherhoodu, že jsem vždycky běžel a takhle jsem se jenom odrazil a on vždycky někam skočil a většinou doskočil jako o něco vejš, jo, to znamená, že au, tak tohle jsem teda rozhodně nechtěl. Tohle jsem už chtěl, ale teďko jsem se docela zdržel a hlavně jsem si nezapnul stopky, o, jasně. Jasně. Takže, tohle je super, no, takže já si jako zapnu časomíru a nevím vůbec, jak dlouho natáčím, takže tenhle ten díl možná bude trochu delší, každopádně splním templáře a pár vlajek a asi tak zhruba půlku těch vlajek, takže uvidíme, jak nám to půjde. Co je? Proč na mě chcete útočit, hoši? Proč na mě chcete útočit? Co jsem vám udělal? Lepší cenu, než u vás nenajdu? No tak to, abych asi už vám radši zašel, ne? Do toho člověka vrazil? No, vrazil, ale já jsem nechtěl, vážně, to on chtěl, aby jsem do něj vrazil, víte? To on je zlý. Jo, a proč já lezu sem, tyjo? Ten templář bych řekl, že skoro nebude jako tady vevnitř, no. Aha, ty mluvíš jako tím jazykem, kterým já nemluvím, jasně. Tak, jinak jsem teď viděl pár videí z Unity a je to úplně super. Musím se to koupit, ale napřesně na to budu se pořídit nějaký slušný počítač, protože na tomhle tom si to vážně nezahraju. Já běžím pryč, vidíš? Já úplně odcházím. Já totiž tady hledám úplně někoho jiného, ty nejsi templář. Když budeš templář, tak budeš na mém seznamu lidí, který chci zabít. Ano, tamhle je templář. Proč to dolů, tak. Jo, tohle jsem rozhodně nechtěl, ano, tohle to jsem chtěl, tak, šup. Tak, výborně, a teď stačí už jenom, tak, výborně.
Jde o to, že... Jo, vy ale umřete, hoši, když na mě půjdete, víte co, jako, protože vy nejste templář. Jinak jde o to, že vy se mu vlastně vykrejete, schodíte ho tím, no tak běž, tak, výborně, mrtvej. Tak, vy ho tím schodíte a potom ho můžete zabodnout na zemi, což je jakoby ta nejjednodušší asi cesta podle mě, jak ho zabít a... Já ať jako tady koukám do té mapky, jak chci, jo, tamhle, nahoře až, jo, co to je? Tady nahoře by to mělo být, počkat, já potřebuji ale nahoru, tak. Tamhle, tak a já se to jako budu snažit trošku urychlit, protože už jsem to vážně nějakou chvilku nehrál, je to asi takový 14 dní, 3 neděle, co jsem natočil poslední díl Assassin's Creedu a prostě jsem si odvykl zase to ovládání, takže je to samozřejmě lepší, než když jsem to hrál po těch několika letech, ale pořád je to takový jako, že musím na hodně věcí si jako vzpomínat a není to vůbec jako super, no. Když jsem to natáčel v tom jako těch pár dní po sobě, tak to bylo jako docela víc super. Každopádně, nevím, no. Tak, běžím. Ten způsobí nějaký problém. No, způsobím jednomu templáři, on tady totiž někde je takovej pán, víte, a ten pán, tady, cože, on sem teprve dobíhal, já už tady jsem a on sem teprve dobíhal. Hele, jestli mě bouchneš, tak já tě bouchnu taky, ale mečem, víš co. Co ty na to? Ty jo, takový blázen. Tady někde by měl být templář. No, někde tady by měl být, no, ale... Já se zkusím podívat na střechu. Jako ne, že bych jako pevně věřil tomu, že templář může být na střeše, ale asi... Ale asi jo, jako věřím, jo, věřím tomu, no. No, tak dobře, no, tak tady očividně nikam nevylezeš. Tak to zkusíme tady, pojď. Ty jo, Altaire, ty dneska nemáš svůj den, viď? Tykom bude tady na střeše, rovnou mě tady vybombí a já budu dole, že jo? Tak, každopádně, tady templář, no, buď to jsem slepej, nebo mě ta mapa navedla trošku špatně, protože ten templář by měl být podle všeho tady. Tady, ano, tady by měl být. Já se můžu teda podívat na obrázek, jako co to je tady, ale nevím jako úplně. On by měl být, no, jako měl by být někde na nějakém prostranství u sena. U sena. Nevidím seno. Hele, co jsem ti říkal? Co jsem ti říkal? Ježíšmarja, tohle si neoznačuj vůbec. Ale on nebyl nevinnej, on mi dal pěstí. Když vydá někdo pěstí, tak to není nevinnej člověk. Jako nevinný lidi nedávají ostatním nevinným lidem jako pěstí, že jo? No já jsem si to myslel, jako no, že... Neměli by bojovat. Au, tohle bolí, jako. Jau. No, vidíš, umři. Jo, protože, au. Vem si ten meč. No, tak to asi ne, no, ale doufám teda, že nejsem mrtvý muž, ale ty hlavně budeš mrtvý muž, víš co? Neměli by spolu bojovat, někdo přijde k úhoně. No, tak to rozhodně, no. Tak, výborně. No to přijde, no, ale oni, že jo. Protože já už mám hlavně plnou synchronizaci, takže... Ale honem, zdržujete mě, hoši, tak někdo zautočte, pojďte. No vidíš, já vím, že to není úplně příjemný útočit na někoho jako jsem já, ale víš co, jako někdo to odnést musí. Ty prostě umřeš taky, víš co? Tak vidíš, tak a ty si teď další, víš? No, tak, dobrou noc. Tak, vidíte, všichni jste hezky umřeli, tak to má být a
Já, jelikož jsem si tady otevřel obrázek, tak samozřejmě tam nemám tu mapu, takže musím se vrátit zpátky takhle na mapu. A čtvrtý templář je u 26. vlajky a ta 26. vlajka je někde tady. Někde přímo tady, ano, tady. Takže já tam rovnou takhle doběhnu. Oh, ne, proč? Nechci s váma bojovat, fakt že ne. Já až s váma budu chtít zase bojovat, tak vám dám vědět, protože teď... El Halmin Huda! Nebudem bojovat. Já jsem si tě skoro jistý, že nebudem bojovat, víte co, takže... No já jsem nevěřící, respektive já věřím, ale ne v to, co věříš ty, takže... Isinvermín! No to máš blbý, že Isinvermín, jako, ale prostě teďkon jako... No, tyjo, teďko jste se skoro trefili, hoši, to se mi nelíbilo. Tady by někde měl být templář. Čeká. Au, tohle mě skoro zabilo, tak doufám, že aspoň vám zmizím z dohledu. Jo, cože, já jsem tady skočil přímo před vojáka a on si mě jako nevšim, že do toho se nalezu, jo. No, tak... To je asi ale velký kulíšek, co? Jo, teďko si potřebuju kejchrout a nevím, jestli vám to neurve uši, protože... Samozřejmě, když fitolo kejchá, tak to, je, to se otřásá celá země koule, že jo. Co tu dělám? No, ne, nebo spíš co to dělám? Jo, takhle, co to dělám? No, já nevím, jestli to znáš, ale jmenuje se to lezení po střechách. Je to takový novej undergroundový sport. Čelem vzad! Čelem vzad, ale když to udělám, tak spadnu. Víš co, to jako není dobrý nápad. Čelem vzad, to je jako hodně blbej nápad. No, to se neboj, já zase tak moc křehkej, já nejsem dost tak křehká osoba, abych si něco udělal, když spadnu tady takhle z toho. Mě spíš jde o to, aby tenhle ten mě nepraštil. No, vohnal. Tady je ta vlajka a tady někde by měl být i ten templář u té vlajky. Já si pro jistotu změním na ten, na... Tohle, ale... Já nevím jak vy, ale já toho templáře zase nevidím, jako. A já hlavně nejsem na tom správném místě, že jo, no, tak to je jasný, že jo. Odeď bych ho taky viděl. Tak, koukejte se na banditu. Tohle mě hrozně baví. Ale byl to bandita, jako, já jsem mu to říkal, já jsem mu říkal, tyjo, ne... Nedělej zlý věci, nebo budeš potrestán, no a bandita mě co, no bandita mě neposlech, no tak jako co s ním mám dělat, no jako, tak jsem mu to vysvětlil, tak jako ručně, no. Aha, on je jako, jo, jasně, on je někde jako, jasně, takže on je někde tady vevnitř, to znamená, jo, ano, dobrý den, ano, vidím vás, dobrý den. Tak, vy jste tady poslední v tomhle městě, víte to? Tak, jedním prstem, ano. Tak tam mě hrozně těší, jako Alt Enter Shoop. Tak, já doufám, že vy jste to nepostřehli, protože samozřejmě, když zmášnete několikrát šip, tak já nevím, jestli o tom víte. Zabij ho! Aha, pecka, no. Tak ještě vás tady, tak, výborně, tak, ty jsi první, doufám, že jste tady jenom dva. Samozřejmě, když to, a já už jsem to vypínal několikrát, aby se to nezapínalo, ale prostě Windows je s tímhle tím hrozně neodbitný. Kdyby někdo znal způsob, jak to vypnout jako opravdu, ale úplně definitivně, jako tu funkci jedním prstem, tak, tak to, já jsem sice našel někde návod, jakoby na netu, že se to dá, jakoby, vymazat ta funkce z Windowsu, ale to nechci dělat, protože samozřejmě to poškozuje Windows. Tak, každopádně my se ikon jdeme vrhnout na vlajky, takže prvních nějakých 10-11 vlajček si uděláme a první vlajka je hned tady takhle, tady někde tady. Ano, tam někde tady vzadu, takže tam já rovnou takhle doběhnu. Odejdi nebo mě k tomu přinutíš, no a já bych chtěl vědět, jak mě k tomu budeš nutit teda, protože jakoby jsou tady větší pánové. Ojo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 j
Já mám takový dojem, že ono Brotherhoodu se taky moc dobře neplave. Každopádně je to takový trošku, já nevím, no, jako mělo by se dát plavat. Podle mě jako myslím si, že lidi jako umějí plavat, ale... Jako hra Assassin's Creed si to očividně nemyslí, že jako umíte plavat. Takže pokud umíte plavat, tak jste rarita a neměli byste to asi nikde říkat, protože je to taková super schopnost. Tak, každopádně. Co chceš? Mně se dost líbí, jak někoho můžete úplně odhodit, jo, tohle ale nebylo zrovna ono, tak když takhle běžíte, vidíte to, a on prostě odletí vždycky jak hadrová panenka, tyjo, to je prostě hrůza. On prostě jako kdybyste, já nevím, jako kdybyste byli Rambo, tyjo, nebo Herkules a jako odhodili, tak jo, tak to chápu, že odletí přes půlku města, jo, ale já asi nechci úplně jít jako do pryč z tohohle města, takže... Nemám. Slečno, nemám nějaké peníze, ale můžu vás zahodit, co vy na to? To já nevím. Mně se nic nestalo. Nikdy jsem nikoho neviděl udělat něco takového. To se asi ještě nepotkal asasína, neboli zabijáka. To víš, to zabijáci občas dělají takovýhle věci. Tak, a to bude asi tahle vlajka, že jo? Jo, to je přesně tahle ta vlajka, to co my teďko chceme. Tak, tady máme vlaječku a to je první vlajka z Damašku, kterou jsme mohli sebrat. A jak to, že jich máme 35? Já myslel, že v každé té části je jich 33. Že my jsme už nějakou sebrali. No, tak to není dobře. To potom uvidíme, no, teda, to je dobře. Každopádně druhá vlajka je tady hned poblíž, takže... já se jako teda upřímně nechci koukat na nějak... Na ty videa, který jsem natočil předtím, já jsem se jenom koukal, kde jsem skončil, abych věděl, co mám v tomhle díle dělat. Samozřejmě mě hrozně potěšilo, že jsem si nechal na tenhle díl vlajky a templáře, takže tenhle ty dva díly budou zase takový jako hodně omluvení a mě jako, ne že bych nebyl připravený mluvit, teď jsem tak týden a půl nenatáčel, takže ano, jsem připraven mluvit, jako to je super, ale prostě... Nemyslím si, že bych se měl vypovídat během prvních 40 minut. Hlavně, když potřebuju natočit ještě 6 dílů, aby jakoby to bylo na celý ten únor, jak jsem sliboval. Tak, výborně. A já bych tebe potřeboval zabít, protože ty jsi nebezpečná entita. Já odejdu, ale tvůj kamarád tady leží na zemi, neměl bys mu jít pomoct? Já potřebuju, ano, tohle, tak... Takhle si tě označím a takhle do tebe hodím tohle. Ježíš Maria, ty si upad. On upad, pane. Co s tím budete dělat? Koukejte, a vy taky upadnete. Šup. To je takový prostě, jako hodíte mu díku, tyjo, a on už je na zemi. Tak, každopádně další naše kamarádská vlajka je tamhle dole. Ta byla u templáře číslo 1, takže já si za ním hned dojdu. Ale nejsem si úplně jist, že tady se dá chycet, tak. Tady se dá nějak pohodlně seskočit, takže my se skáčeme takhle úplně profesionálně samozřejmě. Protože my jsme samozřejmě profesionálové. Teda já moc ne, ale vy určitě ano, protože vy jste určitě daleko zkušenější v Assassin's Creedu než já. Určitě ho máte dohraný více jak 10krát jako já, takže... No tak já jsem třeba na jedničku jsem dohrál jenom jednou, ale... A třeba Brotherhoody jsem dohrál asi 10krát, protože mě to hrozně bavilo. Tak, každopádně jsem hrozně rád, že teď se tam nějak rozjeli trošku aspoň komentáře u nějakých mých videí, což samozřejmě možná bude ještě lepší, když budete sledovat tohle video, protože ono jde taky o to, že mám zase trošku víc odběratelů a taky bych vám chtěl oznámit potom jednu takovou důležitou věc, že za 50. odběratele potom jako takový bonus chystám první vlog, kde samozřejmě už teďko můžete posílat otázky do toho vlogu, co byste jako chtěli o mě vědět, já mám něco připraveného, ale to je úplně jedno. Každopádně já do té doby musím někde sehnat nějakou slušnou kameru, protože si nemyslím, že kamera na počítači je úplně jako ta, taková ta super volba. Ale to je teďka úplně jedno. Každopádně my jsme koukám doběhli až k té další vlajce, která je tady. O holé přežití, ano, my samozřejmě všichni víme, že ty bojuješ o holé přežití, proto jako řečník, ale to neznamená, že všichni ostatní taky bojují o holé přežití, tak a další vlajka je někde tady. Tak, to oni jsou jako docela blízko sebe, takže je stíháme docela rychle a já myslím, že můžeme dokončit ještě pár vlajek.
Co si ten člověk myslí? No jenom teďko nevím úplně, kde je ta další. Ale tady vidím díky, takže bysme si ho mohli voloupat. Pojď sem, kámo. Tak. Ne, já jsem se rozběh. Promiň, kámo, promiň. Hele, běž. No, neboj se, já už otravuju někoho jiného, já jsem teď zapomněl, že to je. Jestli je něco, s čím ti mohu pomoci, cokoliv. Unavuje tě, že u ostatních obchodníků nic pořádného nenajdeš, to se ti tady nestane. Tak, výborně, mám maximální počet nožů, to jsem přesně jako chtěl. Někoho zraním, víš, že si to ani nemyslím. Ale jako je to možný. Je to docela možný, víš co. No, zabiják občas někoho zraní, já každopádně teďka vůbec nevím, kde ta pátá vlajka má být, takže já se na to takhle jako mrknu. Jo, ne, tam u toho strážního, přesně u tohohle kulíška, co tady stojí. A výborně, tak, a já se ho zrovna označím a hodím do něj tohle, protože on nám jinak začne vyhrožovat. A jelikož teďkon takhle spadnu, tak já takhle přeskočím pár střech vedle, aby jsem pak nebyl překvapený. A máme tady šestou vlajku, šestá vlajka je někde tady. Ano, tam přesně. Tak, super. Každopádně, takže se určitě máte na co těšit, určitě nechci to zabalit nějak teďko, rozhodně, protože mě to těší. Každopádně mě hrozně překvapuje, že vy se teda na tohle koukáte už koncem února, ale já to točím koncem ledna. A na YouTube jsem tím pádem teďkom pro mě, jakoby nějakých, já nevím kolik, asi 13 měsíců, protože se začíval někdy v konce února, takže nějakých 12-13 měsíců. A za prvních 11 měsíců jsem dokázal nasbírat asi 10 odběratelů a za další 2 měsíce, tedy respektive za poslední 2 měsíce jsem jakoby tam teďkon objevil nějakých dalších 20, za což vám samozřejmě hrozně chci poděkovat. Protože mě to jako úplně překvapilo, jsem si úplně říkal, tyjo, co to je, tyjo, teďkon prostě to nějaký, se to nějak hrozně moc rozběhlo. Ale jako rozhodně mě to potěšilo a rozhodně, jak jsem tam měl nějakou tu pauzu vždycky, když jsem se podíval, sakra, já mám nějak víc odběratelů zase, tyjo, že bych zase začal natáčet. A teďko je to prostě nabíjí takovým způsobem, že prostě, já nevím, no, že... Ten způsobí nějaký že prostě na... No tak určitě no, hlavně to běž, jo. Ale každopádně mě to tak neuvěřitelně nabilo, že jsem si řekl, že prostě musím natáčet a že to bude super zase. Tak a já zase nevím, kde je tato vlajka, teďko děláme sedmičku, že jo. A sedmička by měla být, joha, jasně, my jsme vevnitř, ale ta vlajka je venku, takže asi proto ji nemůžeme najít, jo. To bude nejspíš ten jako ten zásadní problém, že jo. Ta vlajka je totiž, ano, tady rovnou ji takhle hned vidíme. Což je naprosto, jako naprosto super. Tak, a já myslím, že se můžeme vydat rovnou na další vlajku. Co, čekali jste, že se můžeme vydat na další misi? Ne, to ještě ne, protože nás ještě čeká spoustu vlajek a ty vlajky se samozřejmě musí najít, protože, jak jsem říkal, já tuhletu hru chci prostě splnit na 100% a to znamená, že musíme najít úplně všechno, musíme najít všechny vlajky, obsadit všechny rozhledny a samozřejmě to chci všechno dělat na kameru, protože kdybych si to udělal jen tak za kamerou a pak vám řekl prostě jo, tak jsem tady našel tohle, tak to je úplně prostě o ničem, si myslím. To je takový jakože jo, ty jsi to sice našel, ale je třeba... Vy to třeba nebudete, jako si tam, vy tam taky třeba budete chtít dostat a teď si řeknete, hele, ale proč bych ty vlajky hledal, že jo, na tom internetu se to má. Co je? Důvod? Měl jsi nějaký důvod po mně hodit ten kámen, vojáku? Nechceš po mně hodit šuter, že ne? Vůbec nechápu, proč po mně hodil ten kámen, protože já jsem jakoby nebyl ve stavu toho nebezpečí, že prostě... Jsem veřejným nebezpečím, ale ty jsi pro mě veřejné nebezpečí, takže já ti takhle zabiju. Tak, a ano, to je ta vlajka přesně, ta kterou hledám. A devátá vlajka by měla být tady hned kousek tady a já myslím, že ji tamhle už vidím, takže respektive, že jsem ji tamhle viděl. Takže se takhle rozběhni a tady spadni očividně. Tak jo, tady vylez, tyjo, já potřebuju nahoru na ten barák, víš, tak. Co to ten barák? Ne, já jsem zapomněl, že tady to... já jsem zapomněl, že shiftem se vlastně pouštím.
No to nevadí, a každopádně chci minimálně těch 10 vlajek najít, takže tohle je 9, takže ještě potřebujeme potom jednu. A jakmile ji najdem, tak si myslím, že to... Ne, nahoru potřebuju, nahoru. Nahoru, pojď, tak, šupit to presto, kulíšku Altaire, tak. Tohle je momentálně náš vrchní kulíšek Altair. A já potřebuju tamhle, protože tamhle je přesně ta vlajka, kterou já chci. A poslední vlajka, kterou si dneska najdeme, je 10. vlajka. A ta by měla být tady. Tak, není moc daleko, takže já myslím, že ji ještě stihneme úplně pohodlně. A ano, já už ji tamhle vidím. Takže já takhle jenom takhle skočím. A nahoru dášu. Já nejsem určitě silný jako Saladin, protože Saladin je docela vík proti mně a myslím si, že kdybychom se střetli tváří v tvář, tak že já nebudu ten, který prohraje. Tak já potřebuji takhle přelézt tady, protože potřebuji zrovna do toho dalšího okna. Tak šup, a ano, takže každopádně tím, že jsme dneska zabili 4 templáře, sebrali 10 vlajek, tak já myslím, že bych to pro dnešek už ukončil. Děkuji vám, že jste zhlídli tohleto video, určitě se můžete těšit na další video, které by mělo být hned zítra. A já se na vás u něj taky budu hrozně těšit, takže zatím, sayonara, přátelé.